abychom spolupracovali a porazili naše nepřátele, což znamená, že se musíme jeden druhému důvěřovat. Když už máme jeden druhému důvěřovat, možná byste mohl informovat Lorda T-Rexe, aby přestal pokoušet se pohlcovat mou esenci. Vůbec jsem nic takového nedělal. Jak si to dovolujete? Jak si to dovoluji? Víte, s kým mluvíte? Jak bych mohl ne? Zaznamenávej to do svého logu každých 5 minut. Právě proto mě Grogar nechal ve Neudělal! Myslím, že vím, jak můžeme růst. Je čas zkusit něco nového, něco lepšího. Už žádné chmury. Důvěra je ta správná cesta a vše, co musíme udělat, je spolupracovat. Ach, prosím. Ne, děkuji, ani nápad. Cítím potřebu to říct. Jsem chytřejší, silnější a taky tebe nepotřebuji. Silnější. Dobrá. Předstírejme, že to nebylo tak hrozné a já ti to prostě předám. Je čas vyzkoušet lepší způsob, jak být zlý. Opravdu potřebujeme lepší způsob, jak být Spojení naštvaní? jako jeden. Prosím, týmová To práce. sakra! Zlí, združíme všechny naše síly. Půjdeme až na kraj. Až najdeme lepší způsob, jak být zlý. Pojďme na to. Začneme. Tentokrát vyhrajeme. Led, na kterém stojíš, je tenký, tak si dávej pozor na to, co říkáš. Vím, že jsi s námi. Myslím, že Za vidím tuhle úsměv. bolest a mučení přísahám, že zaplatíš. Tentokrát máme lepší způsob, jak být zlý. Máme společnou cestu. Je to jako jak se vydat, sázka je na lepší způsob, outsidera. jak být Našel se zlý. tu způsob, Jediným jak tělem být zlý. uděláme ty podniky tak smutnými. Jakmile najdeme lepší způsob, jak být Když zlý, řekneme dobře, prostě půjdeš až pryč. najdeme lepší způsob, jak být zlý. Chceme zničit jejich přátelství. Chceme je oslabit. Chceš se pomstít Starlight. Chceš tu obrovskou postavu. Tak si pojďme zvýšit šance tím, že budeme spolupracovat jako tým, abychom rozdrtili naše nepřátele. Myslím, že vidím lepší způsob, Jen jak mě to dejte udělat. do čela! Co by mě udělalo královnou? Nebuďte Poslouchejte rádi! mě, já jsem z nás tří ten nejlepší, pak Pak uvidíte lepší uvidíš, způsob, jak že být jsem zlý. lepší Tohle je a moje jak parketa, být lepší lepší. způsob, jak být zlý. Budete dělat, co řeknu, já budu vládnout Nemůžeš. této trojce. Hej, teď jsem na řadě já. Promiň. To znamená... Rozhodně ne. Dele. Lepší Jsem moc způsob, ráda, jak že být jsem za zlý. tebou. To mě Nezarmou štve, ti to by mi štěňátka. udělalo Bože, radost. mám hlad! Všichni bychom Už si to se nemůžu užili. dočkat, až si dá